Tak dámy a pánové, už jsme docela na závěr a ještě bych, než úplně skončíme, já bych předal mikrofon velice krátce panovi Vladíkovi ze společnosti Hochtief, který by ještě rád něco doplnil z pohledu zhotovitele. Dobrý den, já půjdu dopředu, abyste mě všichni viděli. Já děkuju panu Janebovi za slovo. Já jsem vůbec neplánoval, že tady budu něco říkat, ale když už jsem se k tomu dostal, tak vám řeknu, proč jsem přišel. Já pracuji na projektu na Slovensku, na projektu D3, kde jsou dva dlouhé mosty a jeden tunel, a já tam dělám koordinaci projektových prací. Ten projekt se současně projektuje a staví, a já jsem sem přišel proto, abych se podíval, jak se vlastně taková koordinace projektových prací dá dělat lépe, než jak to dělám já tam, nebo jak jsme zvyklí to doposud dělat. Takže to je důvod, proč jsem přišel. Teď řeknu, co jsem tady slyšel a viděl. Slyšel jsem spoustu zajímavých prezentací, každá z nich se týkala víceméně 3D modelování, což podle mého názoru není úplně BIM. A velmi málo jsem toho slyšel o tom, co je BIM doopravdy. Já teď nechci říkat, co BIM doopravdy je. Já vám řeknu, co si myslím, že BIM by mohl být. Já si myslím, že to je souhrn informací o tom stavebním díle, a teď nebudu říkat budova, který vzniká od začátku, když se někdo rozhodne, že bude stavět, potom se projektuje, potom se staví, anebo se současně projektuje a staví, potom se to někomu dá, a tento užívá. To si myslím já, že by měl být BIM. To znamená, že to 3D modelování, který je samozřejmě sofistikovaný a krásně to vypadá, je jedna z těch částí, které k tomu patří. Takže ne, že bych tu byl špatně. A úplně to poslední, co bych chtěl říct, je to, co bych vlastně chtěl slyšet. Protože systém, jak dneska se řídí projekty, podle mě už je opravdu zastaralej, je to spousta práce a tady to počítačové modelování by v tom mohlo pomoct. Ale ta vůle vyjde vždycky od zákazníka. To znamená, pokud někdo staví rodinný dům, udělá si BIM model tak, že vlastně dostane projekt, stanoví si, dostane výkazy výměr, že dostane účty od toho, kdo to postavil, dá to do krabice a tam si vypíše, co kdy musí udělat, aby mu to všechno nespadlo na hlavu. Pokud se jedná o nějaký silniční nebo dálniční dílo nebo železnici, tak tam to bude postupovat obdobně, jenom ta doba užívání bude poměrně dlouhá, údržba bude komplikovaná a bude se na tom podílet spousta lidí. Takže já bych chtěl slyšet jednak od toho zákazníka, což je teda asi ministerstvo dopravy v tomhle případě, jakým způsobem, vůbec jestli chce takovou věc používat, jakým způsobem ji nastaví a jak dlouho by to asi tak mělo trvat. To znamená, viděli jsme tady německý model, řekli, jeden rok něco připravujeme, potom 3 roky to budeme zkoušet a pak to poběží. Takže něco takového bych chtěl asi pravděpodobně slyšet i tady u nás v Čechách. Druhá věc, chtěl bych se dozvědět, jaký je rozhraní mezi těmi jednotlivými účastníky toho procesu. Protože, jak tady před chvílí říkal pan kolega, ten, kdo to projektuje, je nějak vybaven, má na to čas, používá nějaký prostředky. Ten, kdo to spravuje, ten takový prostředky nemá, nikdy je mít nebude, poněvadž nepotřebuje. Ale ty informace musí být schopní sdílet oba, a v optimálním případě teda by měl být i ten člověk, který to udržuje, schopen ten model nějakým způsobem zadotovat zpátky. Takže to bych taky chtěl slyšet, jaký jsou rozhraní, jaký jsou formáty dat, jaký jsou standardy, v čem vlastně ten BIM může běžet a kdo se ho účastní, kdo z toho, co může používat a jak. No a řekl bych, že už jsem mluvil díl, než jsem chtěl. Děkuji za pozornost. Chcete někdo reagovat? Chcete někdo odpovědět, anebo to necháme jako hozenou rukavici na příště? Radko. Já možná jenom krátce. Z té první části jsem měl trochu pocit, že jste tady nebyl hodinu a půl, protože to tady bylo několikrát zdůrazněné, že ten 3D model je jenom první, sice tou neviditelnější, ale částí BIMu,
A několik kolegů tady mluvilo o té nadstavbě do výkazu výměr objektů, jejich údržby, spravování. To tady bylo pokryto podle mě mnohokrát. A k tomu předávání toho modelu, pokud děláte na Slovensku, tak jeden z těch modelů asi můžete znát. Já jsem se taky účastnil výběrového řízení s Bujkem tam a tam bylo definováno klientem, že vlastně je povinností toho kontraktora převíst ten model na servery toho klienta, vyškolit jeho personál a vyučit ho vlastně používání toho modelu. To bylo součástí kontraktu. No, děkuju za tu poznámku. Já jsem tady byl a nespal jsem, tohle jsem samozřejmě slyšel. Ale já mám za to, že ta dimenze rozpočtování nebo ta dimenze časová, to samozřejmě k tomu 3D modelu patří, ale rozhodně to není všechno, co by ten informační model měl obsahovat. To znamená, já bych chtěl nějakou celou definici. Ještě předtím, než vlastně se vůbec ten digitální model začne tvořit a zase po tom, co už je vytvořený a někdo ho má používat. Nespal jsem tady. Tak dám, pánové, beru to jako hozenou rukavici. Myslím, že v tom budeme pokračovat. Chcete ještě k tomu něco dodat? A jenom ještě k tomu času. Tady bylo zmíněno, že projektant má dostatek času na to zpracovat relevantní 3D model a ono to tak bohužel není. Z naší zkušenosti zpracováváme projekt pro územní rozhodnutí, stavební povolení a tak dále, až do realizace stavby. A z 2D dokumentace je tady obecně nastaveno pravidlo, že ten čas na to projektování víceméně stoupá od těchto fází a po jednotlivých fázích. Ale u toho BIM modelování to je spíš obráceně, protože my se obecně spíš musíme opravdu věnovat hlouběji v těch počátečních fázích toho modelování, teď teda mluvím za projekt. A ta legislativa na to pořád ještě a i investoři se svým přístupem na to obecně ještě pořád nejsou připraveni, podle mého názoru. Tak a tím jste mě trošku nahrál, jak jsem se vás ptal, buď se o tom můžeme krátce povědět tady, že byste zkusili doporučit, co by stát v oblasti dopravní infrastruktury měl začít dělat, jaké by měly být ty první kroky, buď nastavení, způsobu zadávání, standardů, databázy a tak dále. A nebo mě to můžete poslat, můžete nám to poslat na e-mail, my budeme připravovat přibližně do týdne nějaké stanovisko, bude to v pár bodech, bude to na jednu A4 třeba, že tady taková akce proběhla, že jsme se shodli na tom, že to není špatný a další kroky by měly být takový, takže buď mě to můžete poslat, anebo kdo by chtěl teďka reagovat a zkusit něco nadhodit, tak mu dám slovo. A tam vidím první ruku, první odvážlivce. Synek, Metrostav, je to jednoduchý, to, co říkal kolega z Hochtiefu, to platí. Je potřeba, aby byla připravená nějaká jízdní mapa, která by obsahovala kroky, které by byly časově specifikované tak, abychom se dostali k tomu prostředí, který potřebujeme. Na tom není nic složitýho. OK. Dobře, tak pojďme ještě definovat, jak má vypadat jízdní mapa a který body A, B, C, D tam budou. Já bych jenom možná doplnil, že by bylo dobré převzít nějaký fungující systém, ať už je to z Anglie nebo z Německa nebo odkudkoliv. Jsou tam firmy, které se skutečně zabývají tou implementací BIMu do staveb dopravní infrastruktury a bylo by dobré prostě přejmout něco fungujícího. Souhlasím v tomhle s panem kolegou Ružičkou, vlastně to, co jsem říkal na konci té prezentace, já si myslím, že tam best practice vlastně v zahraničí je, že není potřeba vymýšlet ty kolo vymyšlený, že jsou prostě standardy, které existují a že podle mě i pracovní skupina, technická normalizační komise, tak jsou podle mě ty správné orgány, které by se tomu měly začít věnovat. Jenom tak laický dotaz, máme třeba u nás dostupné databáze, které budou, na který ten BIM bude napojený a bude to schopný generovat jak výkazy ceny, životní náklady životního cyklu a tak dále. Je to tady, nebo se to musí udělat? Nebo dá se to napojit na stávající?
A řekněte mi, je to věc trhu, aby to vzniklo komerčně, nebo měl by to někdo rezort dopravy jakýmkoliv způsobem podpořit? A nebo to vznikne komerčně, takže prostě firmy to časem jako vygenerují? Nebo je to potřeba v těch jiných zemích, to bylo tak, že to bylo centrálně podpořené? Schopný vydefinovat ten standard těch knihoven, nebo je to práce na spoustu práce? Jo, ale je to pěkně shrnutý. Pan Kováčik. Děkuji. Já mé jméno je Kováčik, jsem z Národní dělničné společnosti z Bratislavy a zastupuji tady jakým skupinu investorů, kteří jsou těmi přijímateli tady těch benefitů, nebo jedními z přijímatelů. Problém je následující. To všechno je fajn, proto taky bym se ujal zejména ve privátní sféře. Problém, na který narazíme, je ten, že jsme ve veřejném sektoru, jsme v zadávání veřejných zakázek a podobně a celý ten proces musí být maximálně transparentní a i po zkušenostech samozřejmě s jinými, řekl bych, progresivními řešeními, jakoby náklady celoživotního cyklu, zadávání stavební zakázky versus nejnižší cena nabídnuta za stavbu jako takovou, tak tam narážíme na, řekl bych, společenská, politická a jiná společenské, politické jiné překážky. Takže určitě si myslím, že správná cesta je vytvořit na půdě ministerstva dopravy pravděpodobně, kde jinde pracovní tým, který spojí ty zkušenosti zahraničí, které rozhodně je potřeba čerpat a neobjevovat Ameriku a začne pracovat na, řekněme, nezávislém modelu, který je adaptován na stávající českou legislativu a já to rozšířím třeba i na Slovensko, protože ten problém máme ten týž a si myslím, že i protože jsme poměrně příbuzném stavu legislativním a ekonomickém a vnímání a nakonec i tržním, protože spousta společností, které jsou zde přítomny, tak jsou přítomny jak na slovenském i českém trhu, tak si myslím, že toto řešení, toto je správná cesta, jak adaptovat a je potřeba vytvořit nějaký tým společné pracovní komisi. My se samozřejmě hlásíme společně, protože nás to zajímá. Děkuji. Pan Kováček je tahounem obrody českého dopravního stavitelství. Děkuji. Já bych jenom ještě zareagoval na něco, co tady nebylo řečeno explicitně, ale z čeho začínám mít strach v kontextu z toho, co jsem tady slyšel. Já bych hrozně nerad si dopracoval k tomu, že v České republice se tady nadefinují jakési standardy, direktivně se určí nějaké softwary, které se u nás budou muset používat, protože už jsem to viděl v jiných oblastech. A ten trh se stane naprosto nepřístupný pro všechny zvenčí, kdo by se pokusili náhodou na tenhle ten trh do český proniknout. A ty standardy budou nepoužitelné, české originální, v podstatě nevyhovující v mezinárodních standardech. Viděl jsem to u nás v řadě příkladů. Pro boha živého, neubírejme se v BIMu tímhletím směrem. My jako firma Mott McDonald jsme tady předváděli několik projektů, na kterých jsme se účastnili. Byli v Kataru, byli v Norsku, byli v Azerbajdžánu, byli v Anglii, byli v řadě zemí. Je nám to úplně jedno, jak ty standardy vypadají. Ten BIM prostě jsme schopni zpracovat v jakýkoliv standardech. Mám to poznamenaný. Tak blížíme se k závěru. Dobrý den, moje jméno Petr Vokoun, já bych jenom chtěl tohle využít, abych se představil, jsem z firmy BIM Projekt. My už se právě asi 10 let zabýváme právě tvorbou knihovních prvků a má to hodně souvislostí a čekali jsme hrozně dlouho, jestli se něco stane v té státní správě, spolupracujeme prakticky, nebo bavíme se o tom se všema, co jde a já bych tuhle příležitost chtěl využít k
nějakému navázání potenciální spolupráce právě s třeba Metrostem nebo Hochtiefem nebo kdokoliv, kdo budete chtít, tak dejte nám vědět a můžeme se potkat a říct si, jak by se teda ty knihovny měly využívat, co by mělo obsahovat, protože ono není to o tom nasypat do toho informace, ale i jakoby najít tu správnou cestu, jak to použít v těch projektech. Jo? A to je to, co my se snažíme. My jsme si teda ty standardy začali tvořit sami, děláme to napříč softwarama, jak pro Archicad, tak pro Revit, tak pro Allplan teď začínáme, a děláme to vlastně pro stavební firmy, respektive pro výrobce stavebních materiálů a potom prostě konzultujeme to se všema, aby to fungovalo. Takže tohle by možná mohla být ta cesta začít takhle jakoby neoficiálně a potom z toho třeba nějaký standard vznikne. My samozřejmě sledujeme, co je v zahraničí, co je na té národní knihovně v Anglii a hodně jakoby projektantů nám říká, že ty věci se nedají dost dobře použít tak, jak jakoby tam jsou. Takže jenom otvírám takhle možnost, jak třeba postoupit dál. Jo, díky. Tak jo, děkuji moc krát. Já si myslím, že asi Ari nemá ambici, aby my jsme tady byli tahounem v oblasti BIMu. Určitě spolupráce s odbornou radou BIM a patrně i s MPO, aby jsme se nějak shodli, jak využít to, co tady vzniká obecně pro BIM i pro pozemní stavby a jaká nadstavba pro ty dopravní stavby by tady měla být. Každopádně si myslím, že ještě budeme k tomu pořádat další diskuzi. Děkuji za příspěvek, určitě se k tomu uvidíme. Tady komentář k mezinárodním standardům je taky validní. To znamená, jestli už nikdo nemá žádné poselství, tak já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se zúčastnili a vydrželi a omlouvám se, že jsme to takovou opravdu přetáhli. Jenom abyste věděli, to celé dnešní diskuze byla natočena, máme to na videu, bude to na našich stránkách, de facto je to i na YouTube. To znamená, kdybyste chtěli někdy někomu poslat nějaký odkaz, že tato akce tady byla, že Ari se tím zabývá, nebo chtěli jste ukázat, možná se k tomu vrátit, tak jednak tam budou prezentace a jednak tam bude i celé video. Já vám děkuju moc krát a budeme vás informovat o dalších krocích. Děkuju moc krát.